Víte, vždycky mám tendenci se jako nevytahovat moc, jo? A protože to je jako super frajer, jo? Tak cokoliv řeknu, bude trochu blbý. Takže to bych tak nechal. Prostě je to postava, ke který můžete vždycky líst trošku jako po žebříku nahoru. To je jeden z největších frajerů vůbec světové divadelní literatury. To je těžký, no. To jako kdybyste se mě zeptala, jestli mám něco společného se Stavroginem, tak tam jsem třeba kdysi měl pocit, že jo, ale to je proto, že jsem měl nemocnou hlavu. No tak ne, Syrana obdivuju, tak bych to řekl. Tu trpělivost, to, že Syrano dokáže 14 let neříct někomu, že ho hluboce miluje, vlastně tomu ani nezávidím, to nechápu. To je vlastně velký romantický gesto, no. Proto zřejmě nejsem romantik. Já bych to řekl, že jo. Tahle inscenace se hraje tolik let, protože na ní chodí tolik lidí. A vy si musíte dobře rozmyslet, jestli stopnete vyprodaný představení, které je vyprodaný hned. My to stejně uděláme. Teďka v listopadu 2022 tu derniéru stejně uděláme. Ale ještě to budeme hrát docela intenzivně. No, nemáte zastavovat představení, které je vyprodaný, protože jste línej nebo... Takže furt hrajem a ještě budem hodně. No, ptáte-li se mě na to, co se mi říká lépe nebo hůře, tak to se opravdu mění. To se mění tak, jak se vyměníte a prostě já jsem měl něco rád víc a něco míň v roce 2006 a v roce 2021, kdyby to bylo stejně, tak by to bylo divný. To by znamenalo, že jsem se od roku 2006 příliš neposunul. Takže tehdy jsem měl hodně rád první dějství, to nařvaný, to frajerský, to intenzivní, hlučný. A trošku jsem se v tom roce 2006 potýkal s třetím dějstvím, který je víceméně milostný, nebo s tou balkonovou scénou, kdy Syrano mluví místo Kristiana, vyznává se Roxaně. Tak to jsem začal mít raději až později. A teď mám nějak velmi intenzivní vztah k tomu Syranovu konci, prostě k té pětce, k tomu pátému dějství. No. A to je jenom to je jednoduchý, to je tím, že stárnu. To vlastně, já vím, když to hrál Boris Reznor, jak krásně to hrál a hrál to v těch 53, to vlastně nemůžete ani tak zahrát ve 40, jako on to hraje v 50. Tak to je prostě. Jak do půl litru nenalejete litr, tak vaše osobní zkušenost a váš život se má propisovat do té postavy a do toho, jak to děláte. Tak určitě bych v 50 hrál to poslední dějství líp, než ho hraju teďka. To už se nedozvíme, to neuvidíme.